takové přijetí. S tím jsem už vůbec nepočítal. Se těším, až budeme slavit 50. jubileum. Těším se na to zvlášť proto, protože budu v horké fázi příprav na oslavu svých 80. narozenin a spojím to v jednu. Takže 50. to bude, myslím, že ještě o špetičku to bude mít trošku něco navíc, jak ty páté půlkulatiny. Ale jsou nádherné. Každopádně jsou jiné, protože my zpěváci, my interpreti, vás vidíme v rouškách, ale nehledejte v tom úplně všechno zase negativní, protože my se z toho pódia díváme do publika a říkáme si, jaká tato holka má asi úsměv. Jaká tato holka má rty. Takhle nad tím zpěváci. Pánové, nelekejte se, samozřejmě siluje tam mnohé prozradí, že jo. U chlapů nehrozí, že bych si říkal, hele, tahle ta holka, ta bude mít krásný rty. Ne, tam poznáme, že prostě tam nám pšenka nepokvetne, ale má to i pozitivní stránky. Každopádně, když už jsme
byli osloveni i letos, aby jsme přišli zahrát a zaspívat, tak jsme přemýšleli, co vám dát, co vám předvést. A napadlo nás, že vás zasvětíme do jednoho nářečí. To nářečí je plné romantiky, plné energie. Pane hejtmane, je to soudobé, je to ekologické, je to bio, je to ptačí nářečí. Tak tady je. Sledovali celých těch 5 let, že sem přicházeli i děti. Nevím, jestli tady dneska děti jsou, nevidím tak daleko. Každopádně, kdyby náhodou byly děti, strejdové zase něco přivezli i pro vás. Tahle ta sice nepatří mezi ty soudobé královny, jako třeba Frozen, ledové království, najednou ten velký song, to ta kreslená postavička zpívá hlasem Moniky Absolonové, rozpouští si vlasy. Je to variace na Frozen, je to věc o 50 let starší a jmenuje se Mrazík. Ustupte, jen ustupte, nebuď prašná cestička. Nezván, ale viděli jste stát vám čelem, chalupce zády,
Tak to má být. Každopádně teď vám představím ještě jednoho mládence. Ivánka jste poznali. Teď vám představím muže, který se stal mojí hudební druhou polovičkou. Vlastně představím vám celý orchestr, celý soubor písní a tanců, se kterým jezdím většinou času. Tento soubor je poměrně úsporný. Nebude to dlouhé představování. Dámy a pánové, přijel se mnou i letos Radek Werner z Brankovic. A mojí ambicí letos bylo ukázat vám, přátelé naši milí vzácní, že nejenom, že skvěle hraje, no, dobře vypadá na ty roky, ale taky nádherně zpívá. Děvčata, teď si smlsnete, teď to přijde. Tahle ta je věnována všem dívkám. Vyznání v podstatě všem, kterým jsme chtěli poděkovat v rámci těchto půlku latin.
těchto svátečních půlkulatin, které jsou tak trošku jiné, ale jak jsem říkal, člověk si na to musí najít něco hezkého. Já bych vám chtěl poradit ještě jednu poslední věc, že kdyby se do cesty někdy postavila nějaká překážka, na nebi se objevil nějaký temný mrak, tak se naučte v tom životě dát v pravou chvíli a na správné místo tu pravou dělovou ránu.